Ahoj, tady Karel. Ahoj, tady Jakub. Jo, konec školního roku. Máme za sebou 4 sezony natáčení, přátelé. Jo, to 4 roky už, od roku 2018. Jo, a my jsme si řekli, že natočíme vlastně takový základ křesťanství, že jo? Tak, teď když se podíváte na náš kanál, tak musíte vědět, co to křesťanství je a nemůžete už říkat, že jsou to nějaký pohani nebo nějaký idioti. Ne. Natočili jsme vyznání víry, modlitby, desatero, biblický bizáry, všechny možné příběhy z Bible, které jsou nějakým způsobem divný. No ale to máme za sebou celý Ježíšův příběh. Tyjo. No a my vám chceme strašně moc poděkovat za to, že nás sledujete, za to, že nás lajkujete, sdílíte. Že nás sdílíte, no to jsem chtěl říct já. Tak. Promiň. A taky, že nám píšete, vlastně zachováváte přízeň a my si to strašně moc vážíme. No, ale bez vás bychom nevydali teďka tu knížku, že jo, co vyšla před Vánocem a že jo, boží knihu. Můžete se těšit na druhou knihu, kterou teďka píšeme, kterou bychom aspoň měli psát, teda zdravím paní Velkou. Můžete se těšit příští rok určitě na kurz křesťanství, zase nějaký rozjedem. Doufám, že se nám podaří zase se potkávat v nekostele, pokud se chceme potkat naživo. No a taky taková jako možná smutná novinka, tyhle ty formáty krátkých, svižných, vtipných videí. Strašně vtipných. Strašně vtipných, my jsme nejvtipnější úplně ze všech, už nebudeme dělat. Prostě už máme od příštího roku naplánovaný něco trochu jiného, ale nebojte, můžete se na nás těšit, každých 14 dní vyjde určitě nějaký video s náma dvěma, bude trochu delší. Bude určitě, hodně chytřejší. Určitě. A najdete to určitě potom i na různých audio formátech, takže podcasty. No. Tomu se hodláme věnovat víc. Letos nám to moc úplně nevycházelo, ale hodláme se na to znova vrhnout. No, podcasty a další formáty, takže se máte na co těšit. A pak pro vás máme úplně jedno velké překvapení, ale to si necháme až od září. Hele, mějte se božsky. Děkujem. Čau. Čau.